Ahoj, dámy a pánové. Vítám vás u prvního dílu našich news. V těchto news vlastně půjde o to, že vám budu pravidelně každý den dávat takovéhle videa z news a ty news jsou vlastně o tom, že budete takhle krásně sledovat, jak se seriál Zvídalci točí. Přímo, jak se pracuje třeba s tím speciálním stativem, a nebo třeba jak se scéna svítí a tak vůbec. No a ten první díl, který teď točím, tak právě ten bude o základu a to je animování. Takže abyste měli představu o tom, jak se tady bude animovat, já takhle tady nemám kameramana, takže já si to takhle hezky položím a hnedka vám ukážu, jak se to bude dělat. Bude nám k tomu sloužit přesně tenhle fotoaparát. Zapneme si ho. A máme tu už krásně vidět filmovou scénu. A právě ji teď můžeme natočit, jak potřebujeme. Právě to nám umožňuje ten stativ. A možná tady nám to ještě trošilinku doděláme tak, aby tu nebyly vidět ty zbytečné, přebytečné vlnky. A teď se už dá animovat. Takže takhle to je připravené a ukážu vám, jak to vypadá právě z pohledu fotoaparátu. Z pohledu fotoaparátu to vypadá zhruba takhle. Vidíte, že tam je krásně zaostřená ta filmová loutka a také i vůbec ta celá filmová scéna. Scéna si svítí ne úplně profesionálním svícením. Je tu lampička, která je napojená do klasické elektřiny, ale pozor, je to i taky jako trošku profesionálnější a k tomu jsou přidělané špejle a tady je takové stínidlo, aby to neházelo tolik stínu. Samozřejmě to trošku hází, ale to už nám nevadí. Vadilo by, kdyby to házelo přebytečné. No a tohle, to stínidlo, tak to je kapesníček. Obyčejný kapesníček, který je úplně klasický v domácnosti. A teď už můžeme jít zpátky k animaci. Hnedka vám ukážu, jak se to bude dělat. Chceme, aby nám tady náš maskot Marty řekl jedno jediné slovo. A to jediné slovo bude ahoj. To je to, co řekne Marty za malou chviličku. Takže já vám řeknu, jak to funguje. Funguje to nějak takhle. O malý kousíček Martymu přizvedneme tlamičku. A fotoaparát nasnímá. A první fotografie a první pohyb je na světě. Zdárně jsme zvládli 1/25 vteřiny. A pokračujeme dál. Tlabička se nám o malý kousíček opět přizvedne. A znovu vyfotíme. A ještě se nám tlabička o malý kousíček přizvedne. Tak, a teď pozor, uděláme si to o něco zajímavější a necháme Martyho mrknout. Očička dáme pryč. A teď to třikrát nasnímáme. Raz. Dva. Tři. No a nyní se nám očička vrátí zpátky. Takže se hezky položíme. Pokud možno, jak byly na té stejné pozici, jsem si to udělal tak, abych pak dobře rozpoznal, na jaké pozici přesně byly. A znovu vyfotíme. A pusinka opět pokračuje, jde dolů. Takže kousílíček puhneme dolů. A opět fotoaparát nasnímá. A opět se nám tlamička přizvedne. A opět vyfotíme. A teď už můžeme jít dolů. Takže půjdeme dolů. Jedna. Takhle krásně. Zpátky, opět si pohyb nasnímáme
A uděláme poslední krok k tomu, aby se pusinka takhle krásně přizvedla. A poslední pohyb opět nasnímáme. No a teď vám ukážu, jak bychom to udělali, aby se loutka zatočila. Takže její vozíček trošku otočíme. Fotoaparát nasnímá. Teď se nám opět vozíček trošku pootočí. A fotoaparát opět, jak už by se dalo čekat, nasnímá. Opět takhle hezky otočíme a znovu vyfotíme. A pokračujeme dál. Opět se nám otočí. Fotoaparát opět nasnímá. Otočíme. Fotoaparát opět nasnímá. Pokračujeme dál. Ještě se nám vozíček trošku otočí. A opět nasnímáme. A teď opět pootočíme vozíček. A znovu vyfotíme. Ještě kousíček pootočit. Tady to možná trošilinku urovnáme. I ten pařízek, co máme tady. A opět může fotit. No a teď si scénu vyfotíme tak třeba třikrát. Takže to je poprvý. Po druhý. A po třetí. Takže takhle nějak vlastně všechno funguje. A každopádně tady to je přece jenom ukázka jako první díl těch našich news. A pokud chcete víc news, co se děje více ve světě zvídálků, to znamená, že si můžeme ukázat, jak se scéna svítí, jak se přímo pracuje se stativem, jakým způsobem se vyrábějí rekvizity, tak to uvidíte v příštím díle a to se k vám kvapem blíží. A další díl ode mě můžete čekat třeba hned zítra. Takže já se s vámi loučím a zase příště. Ahoj!